Ahoj, já jsem Tereza Kuželková, přijela jsem z Mostu a ráda bych pozdravila všechny mý kamarády, hlavně pana učitele, pana Řeřichu. Ahoj. Jen ten, kdo se nebojí, může si cokoliv přát. Já nejsem ta, za kterou chtěl bys mě výměnou dát. Čas je ráno, vstáváš za tím, co já chodím spát. Fory neuznáváš, ale já se chci jen smát, chci se smát a žít naplno. Já vím, že se nehodí říct, co na jazyku mám. Chci brát věci tak, jak jsou, s tím už se nadělám. Někdy jen se schoulím a pak začínám se ptát. Snů, co kolem bloudí, proč jen nechtěj se mi zdát. Chci se smát. Jenže někdy jsou cesty zamotaný, bloudím sem a tam, a co hledám, to tady není.